Ahoj, ahoj. Tak dnes tě vítám u videa na téma autenticita a neboli proč nehrát role. Proč tedy nehrát role? No, mě k tomuto tématu vlastně přivedla jedna přednáška, na které jsem nedávno se octla, a bylo to na téma, proč hrát role tam, kam nepatří. A vlastně mě to zavedlo k zamyšlení, protože jsem si říkala, proč vůbec hrát nějaký role, protože ta přednáška byla spíš o tom, jako jak třeba druhé nezraňovat u toho, a nebo jak v těch rolích obstát, nebo něco takového. Bylo to prostě podané tak, jako kdyby jsme vlastně měli vlastně neustále v těch rolích vlastně brát ohled na druhé. A já teda jsem se nad tím hodně zamýšlela, já se nad tím zamýšlím vlastně už léta. A ono to je vlastně proti mému přesvědčení. Já si myslím, že ať už jsme v těch životních rolích, které nám určuje samozřejmě život, což je, já nevím, já jsem třeba mámou své dceři, dcerou svojí matce, jsem ségra, jsem kamarádka, jsem tady koučka, lektorka, a vlastně to jsou moje životní role, které mi určuje život a společnost. Nicméně si myslím, že ve všech těch rolích jsem to prostě já, Janka. A že ve všech těch rolích mám být pravdivá, protože jedině to mě dovede k nějakému vnitřnímu klidu a i taky k nějakému jasnému postoji a schopnosti nějak vůbec zvládat ten život. Takže tolik na úvod. A co já vlastně tady chci říct, takovou jednu myšlenku. Já si myslím, že samozřejmě tu svoji skutečnou vnitřní autenticitu, to, kdo vlastně jsem, musíme vlastně v životě postupně najít, protože jsme to většina z nás někde po cestě ztratili. A to, že jsme to ztratili, je naprosto přirozené. Nejautentičtější, nejpravdivější, nejspontánnější jsme byli, když jsme byli malé děti. Uměli jsme si vyřvat pozornost, vyvzdorovat jídlo. Některé děti sebou fláknou ve obchoďáku, že něco chtějí. No flákně sebou teď ve obchoďáku, že něco chceš, že jo. A řvi. Tak, a děti byly, jako děti jsme byli a děti jsou naprosto autentické a to, co cítí, to okamžitě projevují. A to je totální autenticita. Nicméně ono je to nevědomé. Ve smyslu, jako není to, jako kdybych to řekla řečí neurovědy, není to přes ten neokortex, není to přes to uvědomění. To dítě to má nevědomě. Takže je schopno vlastně v té autenticitě ubližovat i sobě, i druhým, protože vlastně nemá ještě pořád povědomí, co ano, co ne, ve smyslu třeba, když dovolíš dítěti, ať si dělá, co chce, nebo jí, co chce, no tak bude jí spořád čokoládu a Coca-Colu. Nebo v té pravdivosti je schopno skutečně ubližovat i sobě, i druhým. No a my postupně tuto přirozenou autenticitu, tu úplně totální originalitu, ten spontánní projev postupně ztratíme, protože nám všichni řeknou, že jo, jak se malujou domečky, co se papá, co se správně má dělat, dostaneme za to ty frčky, jedničky a postupně vlastně jsme zapojováni do toho společenského normativu. A což má i svoje samozřejmě klady, protože žijeme ve společnosti a musíme si najít takovou tu správnou jako hranu, po které kráčet. Takže spíš bych řekla, že to jde ode zdi ke zdi, že z jednoho extrému té totální spontaneity do toho druhého extrému, kdy plníme očekávání okolí. Takhle se maluje domeček, takhle se správně žije, tohle musíš, tohle nesmíš. A jak se do toho narveme a vlastně tak trošku zprůměrníme a děláme všechno to, co dělá většina. Protože děláme všechno, co je takzvaně normální. Slovo normální je odvozeno od slova norma. A norma je odvozena od toho, co dělá většina. No já nevím, jak vám, ale já jsem se tuhle zamyslela a teda nevím, jak vám, ale mě teda chování většiny nepřijde ani moc šťastný, ani moc zdravý. Připadá vám většina lidí v dnešní době šťastná, spokojená, zdravá? Mě teda moc ne. Nicméně to je většinový přístup, je vždycky považován za normální. A já si prostě myslím, že tím života během žijeme nějakou dobu v tom, co je normální, ale že život nás přinese zákonně tě k otázce,
ale kdo jsem tedy já? A to je ta druhá myšlenka. První byla to, že to prostě někde ztratíme a že to je vlastně přirozené. Ale myslím si, že to je ta druhá myšlenka, že to je taky naše povinnost to znovu nalézt, ale nalézt to vědomě. Vědomě na tom pracovat. Pro mě je to takový ten zlatý grál, ten pohár vědění. Vlastně najít zase zpátky vědomě to místo v tom životě a kdo vlastně teda jsem. Kdo vlastně chci být. Kdo nejsem, kdo nechci být. Jaké hodnoty jsou moje hodnoty, přes které mi nejede vlak. A to je takové to znovu objevení se a znovu objevit se a mít odvahu to i žít navzdory té normální většině. Samozřejmě s respektem k té normální většině. To je ten vědomý balans, kdy tančím po té hraně. Nebudu mluvit o sobě svýho obližování, budu mluvit o tom být v sobě pevný, pevná. A to si myslím, že vyvírá od základní otázky a jsem naprosto přesvědčená, že si ji musí položit každý dříve či později. Kdo tedy vlastně jsem? Kdo jsem a kdo chci být? A to je cesta k tomu sebeuvědomění. To je to nalézání toho svého id, jakoby ID, identita, toho svého vnitřního vlastního já. A jsme u tématu zase osobní vize, ale teď nemám na mysli vizi ve smyslu úspěch, ve smyslu práce, ale osobní vize jako kdo jsem já, to, ta osobní vize sebe sama, jako člověka, jako mého místa na tomto světě. A zaobírat, vůbec se tím zaobírat, kdo teda vlastně jsem a mít a vlastně pracovat na té své osobní vizi svého nejkrásnějšího já a svého potenciálu. A druhá věc, zároveň u toho definovat svoje hodnoty. Prostě nejenom vědět, kdo chci být a kdo jsem, ale zároveň u toho definovat 3, 4, maximálně 5, za mě mozek miluje číslo 3, etické hodnoty, takové ty zásadní morální, etické vnitřní hodnoty, přes které mi nejede vlak. Ono je velmi užitečné si je verbalizovat. Já už jsem to párkrát dělala s lidmi, ať už individuálně, nebo už na nějakých pokročilých setkáních skupinových, že vlastně to není až tak jednoduchý, že každý si myslí, no to je jasný, nelžu, nekradu. Za prvý se to má dělat jenom v tom kladném módu, čili co teda dělám, když nelžu a nekradu. A za druhý skutečně vnitřně nalézt ty hodnoty, přes který mi nejede vlak. A ty, které jsou pro mě aspirativní, to znamená, není to pro mě až tak jednoduché. Jo, já například v hodnotách nemám s tím svoji rodinu, protože to pro mě je úplně samozřejmé. A na to nemusím myslet. Ale třeba jedna z mých životních hodnot je aspoň snaha o hodnotu žiju pravdu. Takže doporučuji si sednout a skutečně si zkusit napsat v první osobě, v přítomném čase, v pozitivním módu, tedy co ano, ne co ne, co ano, svoje 3, 4, maximálně 5 osobních hodnot, které vím, že když je budu ctít a večer se podívám do zrcadla, tak mi bude dobře. A vím, že když se jim zpronevěřím, tak to vlastně mě rozhodí a vždycky mi není dobře. No a pak je to třetí věc. Snažit se podle toho žít. Občas se to povede, občas ne, ale to je jakoby ta laťka, ke které se poměřovat. A to si myslím, že je ta cesta k té pravdivosti a autenticitě, protože až když vím, kdo jsem vlastně já, přes co mi jede a nejede vlak, tak teprve pak vím, kdy mám někomu říct ano a kdy mám někomu říct ne. Takže pak už se mi nemusí dít takové věci jako příklad, jo. Ježiši, to byl ale hnusný film. Všichni říkají, že byl hnusný a mně se třeba líbil. A kdysi ta jako nevědomá Janka nebo ta nezralá řekla, no, mně se taky nelíbil. A úplně jsem se slyšela, jak říkám vlastně tu nepravdu. Ale když vím, kdo jsem a když vím, že chci žít pravdu, tak řeknu, no, ale mně se líbil. Jo, ať se s tím lidi poradí, ale mně se prostě líbí. A to je pro mě ta vnitřní autenticita, ta vnitřní pravdivost, které nebudeme schopni, dokud si vnitřně neuvědomíme, kdo vlastně jsme a kdo chceme být. Je to ta zevnitř pravdivost určitá, kdy ctíme vlastně sami sebe. Takže potom všechny ty role, jako je, že jsem matka, ségra, kámoška, dcera, tady koučka, lektorka, všechny ty role, pak právě žiju pravdivě. To znamená, ano, mám role, ale nehraju role.
nesu ty role statečně a kvalitně a zevnitř s tím ve všech těch rolích Janku. Vlastně to, kým jsem, to, kým chci být a ty moje vnitřní hodnoty. A tohle je pro mě autenticita a tohle je pro mě důvod, proč nehrát role, protože tohle je podle mě jediná cesta, kde nalezneme určitý klid a vnitřní sílu. Protože pouze když se zpronevěřujeme sami sobě, tak to je přesně ta cesta do pekel, k různým až zdravotním potížím, úzkostným panikám, i k vyhoření, protože říkáme ano a myslíme si ne, neumíme ani říct ne. Ona totiž, ta vnitřní autenticita je taky tou hranicí, kdy někomu taky říct ne. Přestat plnit očekávání okolí a začít plnit ta svá a priori. S ohledem na druhé samozřejmě, jo, ale začít plnit ta svá. A to je cesta k tomu osobnímu rozvoji, k osobnímu růstu, k lepšímu pocitu, k vnitřní spokojenosti a k tomu, aby nám tady na světě bylo snesitelně a dobře. A dokonce tímto způsobem můžeme posloužit pak teprve těm druhým a nějak jim i pomoct. Protože na závěr bych chtěla říct, že toto je cesta k tomu, abychom se stali vlastně sami vzory. Já jsem tuhle, na mě přišla taková myšlenka, že pokud nám chybí vzory, no tak je udělejme ze sebe samých. Pro sebe samé, pro svoje nejbližší, pro svoje děti, pro svoji rodinu, pro svoje přátele, pro svoje kolegy v práci. To je cesta. A kdyby to udělal každý, tak svět bude hezký místo. Takže já vám v tom předvánočním čase a i do toho vánočního času přeju, ať si najdete čas pro sebe, půl hodinu, hodinu denně aspoň, a zkusit si klást základní životní otázky. Hlavně tu otázku, bez které není žádný pohyb a žádný růst, a to je, kdo vlastně tedy jsem. Tak se měj krásně a přeju ti pěkný vánoční čas. Ahoj! Where?